Je pondělní poledne, začínáme obědvat a zvuk poplachu nemilosrdně přeruší usrkávání horké polévky. V takovou chvíli mi vždycky proběhne hlavou to, co s oblibou říkal jeden můj trochu silnější kolega. Nejhorší hasič je hladový hasič. Nicméně běžím k tyči a poslouchám, jak v rozhlase zní informace, že jde o záchranu zvířat z hloubky. Výjíždí jeřáb na pomoc jiné jednotce, která už je na místě. Je to vzdálenější lokalita, tak máme čas se během jízdy pomocí vysílačky seznámit blíže se situací. Bík o váze asi 700 kilo propadl do jímky plné toho, čeho jímky plné bývají. Přijíždíme na místo, je nám na první pohled jasný, který z hasičů už vím, co byl u bíka a který ještě ne. Obsah jímky je z velké části odčerpán, ale i tak mu ty sračky sahají ještě asi ke kolenům. Což je pro bíka malá výhra, protože když tam spad, bylo to plné. Kdyby prý nedržel hlavu v záklonu a nozdry hodně nahoru, utopil by se. Jímka je obrovská, ale otvor, kterým se bík propadl, má jen něco málo přes 1 metr čtvereční. Jeřáb kvůli zástavbě nemůže až k jímce a musí rameno vysunout na maximum. Lezu do jímky a snažím se s Lukášem podvléknout pod břichem bíka popruh. Když se to konečně povede, konce popruhu podáme otvorem nahoru a kluci ho připojí na hák jeřábu. Lezeme ven. Nejen kvůli strašnému smradu, ale i protože nechci stát vedle bíka, který má 3/4 tuny. Jde z něj opravdu respekt. A ještě asi netuší, že bude za chvíli postaven jeřábem násilně na zadní a vytahován otvorem, který je 3x menší než on sám. Láďa je nejlepší strojník, jaký ho znám, a kvůli tomu, že není možné najet s jeřábem do optimální vzdálenosti, musí použít tlačítko Hazard. Tohle tlačítko můžete použít jen tehdy, když hrozí bezprostřední nebezpečí. Škody, které při jeho použití můžou nastat, bere strojník a velitel zásahu všechny na sebe. Pokud se něco stane, budou muset své rozhodnutí posléze obhájit před vedením. Navíc použití tohoto tlačítka výrazně sníží rychlost navíjení nosného lana, takže jeřáb pracuje daleko pomaleji. Láďa zatáhne za páku a začíná navíjet lano. Pás sjíždí bíkovi těsně za přední nohy a nemilosrdně se stahuje kolem zvířete. Bíkovi se to vůbec nelíbí a dává to hlasitě najevo. Jeřáb je neúprosný. Zvíře je na zadních a jeho vlastní váha, zavěšená v popruhu kolem hrudi, ho začíná dusit. Venku z jímky je sotva z půlky. Majitel zvířete řve. Kurva, ten debel za tou pákou v jeřábu zrychlí, to zvíře chcípne! Situace je dramatická, i ve mně už bouchají saze. Dobře vím, že Láďa dělá, co může. Říkám majiteli, ať se uklidní a nechá dělat strojníka svou práci. To zvíře tam možná chcípne, ale ne kvůli nám, ale kvůli tomu, kdo vodí bíka přes jímku, která je zakrytá eternitovou deskou. Bík je skoro celý venku, ale je přidušený, oči mu doslova lezou z důlku. Láďa ho jeřábem pokládá na pevnou zem, ostatní kluci uvolňují pás, stahující zvířeti hrudník. Někdo bere kbelík s vodou a polévá bíkovi hlavu. Žije. Probírá se a pomalu vstává. Všichni kolem cítí obrovskou úlevu, ale raději mu mizíme z dosahu.